Ahoj lidi, dneska se vítáme u druhého videa jako od Vanesky účtu můj brácha teď hraje Brawl Stars. Koukněte. A dneska tak uvidíte, jak můj brácha hraje bravko a příště zase bude příště bude třeba Otoka Boka, takže takhle no. Teďkon jako brácha střílí, to vidíte, já vím, ale co vám o tom řeknu, znáte bravko nebo ne? Bravko je když tak zkrátka pro Brawl Stars. A brácha vám ukáže 2 videa s tím, ale ne s tím samým ne s tou samou postavičkou. To je brácha. No, zatím koukáme ještě na to, co je na to asi speciální. Ahoj, a dneska budeme mít další pozičku a to je Berry. Berry prostě má novou kamu. Dneska dostal Berry, takže jako I tady. A uvidíme se pak u dalšího videa a tentokrát to bude Otoka Boka, jo. Kdo má rád Otoka Boka a zná ho, tak určitě se mu to bude líbit a koukejte a už zmoknu. Nevíš o tom nějak moc? Jo, vím o tom dost, ale to už není. Kamu Max. Kamu ona ho pronásleduje Max, takže si musí vzít HPčko nějaký. To nechci vzít. Zapíni tu útinu, tak pojď. Musíme zabít Max, zabít Max. Kamu, a já dám Max. Tak. Musíme zabít ještě Nitu. To je hodně těžké, to zatateční bouval. Ale si nikdy ještě jedno chcete natočit, tak dáte aspoň 50 000 lajků, že jo? Po další video. A my se na vás budeme těšit zase příště. Tak nashledanou. Ještě